Que cara é esta? Ó, bicho! Comprei, consumi, tô na frente. Calma, vou se barata se tamba faz a seguinte segundo. Espera, se gols. Ty si tady já nezasloužíš do toho role. Já jsem nula, do píči, mě se cuká ruka. Jako to máš tady král, jako já nevím, co víš. Já ty to zrovna si víš. Protože ani nemohli krosnout, na doleva. Pušuje ty, pušuje bapy. Pojď tam, pojď tam, pojď tam. Má málo, jo, brem. Pus se heal. To je máš, teda, perce na to smoke. Teď to je brem, vole, má minus 40. Máš, už to. Až out. Já tam rozprával, jak zprával těch vampa. Já sajtu za toho zí někde. Kurva, ne, to čaplo. Já si to smoknu, dělej, dělej, dělej. Dajn, dajn, dajn. Revenge, zabij! Inside, parce, jak to jsou. Ta, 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 ta. To jsem nám, to dopomral, ne? To je, no, vy jste retardi. Proč? No, přehlede Hungry Kokon, vela slabé. Já si, jako já jsem jenom si kolengo. Jak to tapne, hážu tam. Ticho. Tato čest. Zase dva ode mě. Ty se bás. On neví vůbec, že tam seš podle mě. Haha, volila. Nový Omen Main. Ty vole. Taky, op. Ty jsi tam jumbo, jo, víš to. Já mám pará. Počkej, on je tady někde, vole. Jo, my jste někde bejtu. Teda na longu. Na! Kamo, elbow, proběhral elbow. City. Já jsem tam porabil, nemám portová nula. Tak já. Za tubou. Tak ty mě porta, tak říkám. Jedat, jedat. Pojď, chlapek. Vyjdeš jen rakla. Ano, nebo mě. No, mo. The fuck down, vole. Já jdu tak, já. A ne, zbera default, vole? Ne. Jedat. To je něco. Dám chamber, pojďte zpátky. Já jsem ten smoke možná, fake, fake. Jo man, portlo. Už to sebe, poško. Smoke už? Už tam je. Tohle chamber na sektu s vipem a fake má 10 HP. Fake byla v záde, nebo ne? Co chcem zrobit? Chceme čekat na B nebo chceme jít dál? Zabila vapr. Chamber má vipa na B. Jo. Tak uděláme nějaký noise support, ne, Máčko? Jak to vidíš? Já to rozsmouku a portnem. Ok. Ještě chvíli počkáme. Až musíme jít, ať to je. Ale portni supportu, vole. Ne, pojď, pojď. Pojďme close. A tak je třeba něco, vole. Short, ale že nemá jako zase. Nemá jako? Čau, mohl najít nějaký fragment. Zase tu jeden? Vola úplně od fraček. Jí za blok. Má jako? Má jako, tak to pojďme promrdat, že jo? Jako mě zabla spektrum, no. To se hungry, piče. Minimálně dva fightu. Já nám pár mohl. Jede, děkuju s náma. Volk mě. Ah, raz, no. Zabij, vola.
Travko. Hej. Oba, minus 100, minus 100. Raz. Teďka jedno. Dobra, páni, jedeme. To dáš. To mě dáš. To by se ani jeden nedostal tady, pičo. Nemetřek do sajtu, ale já už chci playcovat zeď, jak prosím je bez lamp, no. Možná nikdo tam nečumí. Ještě jeden 140 minus, kámo, byl to, co si tam honíš, ty zbrda. To jsi měl třeba. To svinkuje, že kolo, ale Buffett. Já mám res, ale se k němu nedostanu. Pane, čeba, ještě, pojď mi to. Pep, tip. Bravo. Máme dám prostě insta, kámo, ona je nejlepší. Kámo, můžeš mě říct, co mi dala ta Reina? Nikdy nehraj off ulti takhle prostě, to musíš hrát plán. Dobre, no, 175 a 140. Ty by mi dá hlavu v Vandalu, že? Protože ho rozprojevala na hovna mezi tím. Vonu na to. Možná si to volal, on nás takovým to tam. Ah! Kamo! On se tam vidíš, ty pičo! On proč tak. Ha, chápu, že to má tak reklavě jeba. Musíš to zrobit, moc tohle. Proč bych proč jsi takový retard? No bo to je puštila šavry, vole. On bo se nebude píkovat. To je retardovaní, vole, všichni tře. To může jako i zabít, no, máš 10 HPK. Já jsem dostal na fusa na nac. Hrám A, v partě. Jo, slyším. Já potom A tím pádem. Ticho! Ne, na partě. No ale jo, ne, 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 je rád seta, já hodím parano do toho. Kde to je plantlý vůbec? No tak jako volně no, on to zasponkuje. Jo, už close. Jak, tap, jak tapne, tak to hodím. Hážu. No. Ty nože, nežíte. Trošku jenci, ne? Válam, no. Dostalo se, jo. Nejbe největší you want to play, let's play. No, on má furt vypo ten člověk, ty piča. Ale zjíždí tady do toho, ne? Zaplo mi to gulci. Zapínám vám volu, zapínám volu. Máme jí vypnout? Dobre ta. Dobre co? 50 kilů. Tohle bude role. Můžu ten typ volovat. Máme side. Dej, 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 tady lampy. Pane, tady, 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 Buďte hodit se tak, buďte hodit se tak. Kouže mám jít dozad, vole, mě to hlava. Tak jeden za mnou. Já mám je hodit tady, když je upcraftne, že retard ten člověk. Ej, po to straně. Hanky máme alta? Já se podívám na minimapu, oni vyběhne, kamo. Stýpka. Dobrý, já to měl. Dobrý, no, tak já z toho hledám. Na tím je Kelly pustí? Já z toho hledám, zase mám z toho potřebu, vole, Kelly, prosím. Jo, no, tak potřebuješ Kelly, ale nabíráš smrti. Musí tam být brana, podle mě. Pojď tam. Spike down, B. Je, zrobeno. No, já jsem tě resol, no. Bravo. To je asi vtip, ne? Tady. Come on, pole.
že to kolo in... je tady je jako fakt krása, no. Jako, pak tam já nevím, jako má nohy, prostě, víš, on může jako do těch 5 sekund... Je tady, ale jako pokud by byl na vole, tak by tam asi nebylo. Dobrý, jako jdem na pečko, vole, dobře, že to má. Petro, vole, čekej, Petr, čekej. Dobré, to napájem, můžu to zase nejít, tak! Bench! To vím, ale kurva, kurva, by mě docela pomohl, toho sajtu posraný, jo! Pojď, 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 Ježi mě do prdala. Jako vy nikde nezá nic nejdeš dávat, jsme se kámo, že to je do píče. Ale já dostanu jistě dvě hlavy, prostě. Pusta raz. Já jsem na bejt, jo. Máš mě spát. Kurva, daj to. Můžu, hova? Je tam jen 40. No, pěkno. Hruta, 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 Patě. No, tady jdeme rozjet bomby, ne? Čekajte, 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 ne, ne, ne! Auto má auto. To byla double team, ale myslím. To byla mě pičo. Ticho, ticho. Jeden je vzádech. On tam fakt. No, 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 Aha! Tak tady tam pošku. Jeden je pod lampy, jo? Hej, já to zrobím. Pod lampy, tady. Jeden lampy, tady. Jeden lampy, tady. Jeden lampy, tady. To nám nemohl najít. Dobrý, já jdem, vole. To ten sta. Ačko, ta Bčka. Prdela, sám, vole. Já mám chuť tam strašně skočit, pohatit fragy, ty pičo! Můžu mi pomoct, ty špertu ta strana, ej. To jsem na longu. Tak jsem dohantil fragy. Nejsou alt, huca. Je tam. Nice, pičo! Tak se mi to líbí, ale... Měli nákup nebo na? Jo, něco kupovali, dva spektry, ne? Nebo jeden minimálně, jo, jenom Reina. To mi někdo, halo, bravo. To tak. A čo? Na longu stopy. Come on. Ty bych se nezdáš, bo. Jedno. Tady mě někde B. Puse. Já jsem v píči, no. Jsou tam? Nevím, ten verím, tady asi někde bude. Co teď? Já mám spotni to. To byla? Je tady. NEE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 E
To jsem dupl. Vrce, jdu do portu, jo?
co chci vědět. No, 80, alo! No, já minus 70 má heal ty trotle, vele. No, vyzdar retard, někam. Třeba, kdyby se někomu hrát na mulu. Jo, třeba, kdyby mě něco hodil, to špeko, a nahrál bych šerf, tak by ti klidně šel pomoc, víš? Jo, já si tě budu kupovat Phantom, než tohle sám hraju bonus. To tak. Tak si pomož sám, ne? Kdyby si kurva koupil Spectre, tak to. Tak si pomož sám, ne? Kámo, jak jsem jí nezabil tu čuzu, ale... Bčko. Jo, long. I hooka. Vole, pozor. Nemám už nabito, ale nemám nabito, je to. Tady to někdo prostě posoudil. Just, dva sednou na chamber. Je to slajto, no. Jo, to jsem už nerevěl. Nice. Jste po farmě, no, já to potřebuji po farmě, jak mě bude chybět jeden vole bod do dia. Tak ať ti chybí. Jo. Ať to ověří na svém, že jo. Jo. Bez perse, jo. Tam ho. A. No pojďte mi. Pojďme ještě. Pojďme ještě. No co? Tak ne, jinak, že? Pojďme. Ne. Tohle já potřebuju. Spike spotted A. Ty kurva vyjebaná. Potřebuju klub. Mám minus 117, jo? Na. Sráčka, no. Ty je? Mě to prostě nedá. Tak vtip. Kde? Tady někde, vole. Yes. Jo. Tam živé teda. Jako tady hantě moc, no. Rakle! Tebe. Kusám tě zabijem. Oh můj bože! Díka, díka, díka. Píčo, nádhera, prosím, kurva. Kam ti do píče, modrá drefe! Jebaná raklo turecká šlapka, vole. Jde nelapit. Jde nelapit. Fight low. Je to totální nula.